Měření přechodového zemního odporu pro hromosvod metodou smyčky. Nejdříve pár údajů s norem, abychom věděli, jak velký ten přechodový odpor může být. Podle staré normy ČSN 34-1390, která platila od roku 1969 do roku 2009, přechodový zemní odpor jednoho svodu neměl přesahovat hodnotu 15 ohmů. RE by měl být menší jak 15 ohmů. A dále ta norma definovala, že objekt by měl mít svody po, záleží na tvaru půdorysu, ale ty svody byly buď po 15 nebo po 30 metrech, případně pokud byl ten objekt, jednoduchý objekt, který měl obvod do 40 metrů, tak tam stačil pouze jeden svod. Tak to je jenom údaj o tom, kolik těch přívodů těm zemničům, že na každý ten svod by měl být přiveden jeden přívod zemniči, nás čeká při tom měření. Od roku 2009 platí nový soubor norem ohledně ochrany před atmosférickým přepětím, soubor norem EN62305, a ten definuje, že ten přechodový zemní odpor by neměl přesáhnout 10 ohmů, takže je tam určité zpřísnění. A co se týče počtu svodů, tak počet svodů závisí na zařazení objektu do hladiny ochrany před bleskem, a ty svody mají být u těch nejdůležitějších objektů, kde je ta největší ochrana, po 10, případně 15 anebo 20 metrech. Záleží na tom zatřízení těch objektů. Takový u běžných rodinných domů obvykle bývají ty svody po 15 metrech. Dále ještě bych se s tím souvisí jedna záležitost tady s tím měřením toho uzemění, a to je, že v normě ČSN 33-20-00-4-41, v současné době už je to vedené 43, je definováno, že v každém objektu by mělo být hlavní ochranné pospojení. Hlavní ochranné pospojení. To znamená to, že by vlastně ten rozvaděč, ten ochranný vodič v tom rozvaděči měl být přizemněn na nějaký zemnič. Tento požadavek není nejenom tady v té normě ČSN 33-20-00-4-41, ale je i uveden ve stavebním zákoně, což je výjimečný, ale proto je to důležitý. Takže to není jenom doporučení, ale to je zákon, to znamená, že v každém novém objektu by to hlavní ochranné pospojení mělo být uvedeno. Já to sem ještě napíšu, stavební zákon. No a poslední věc, ještě tady ta nová norma 62305 rozděluje na zemniče na dvojího typu. Je zemnič typu A a typu B. Zemnič typu A je zemnič, který je tvořen páskem nebo drátem, nebo tyčí, nebo kombinací tady těch věcí, který je samostatný. Když to zemnič typu B značí, že ten zemnič je kruhový, znamená, že po obvodu toho objektu, nebo je to zákrový zemnič a tak dále. To my potřebujeme vědět při tom měření. Tady bych chtěl ještě říct jednu věc, že než začneme měřit nějaký uzemění, tak je potřeba si to, ten objekt prohlídnout, zjistit, prohlídnout si dokumentaci, pokud je k dispozici, stavební deník, případně nějakou fotodokumentaci, aby jsme věděli, jak ten zemnič je zapojen, co to je za zemnič, co je zemnič typu A nebo B, kam je připojen, kolik má vývodu a tak dále. Na každém zemniči by měla být, na tom přívodu té země by měla být zkušení svorkovnice, to je označený zde. Takže má různého provedení, doporučuji, pokud třeba někde budete měřit, tak mít nějaký ty zkušení svorkovnice navíc, protože můžou být skorodovaný a v okamžiku, když ji budete muset rozpojit, tak se vám třeba už nepodaří, se vám rozpadne, nepodaří se vám ji zpátky tam prostě dát, a bylo by dobrý nechat ten hromosvod rozpojen, jo? Takže dobrý být vybaven těma svorkovnicema, navíc ještě dobrý mít samozřejmě klíče, na to potřebujeme, a dobré mít taky vazelínu
a případně ty šrouby prostě namazat vazelínou. Bude se nám to hodit, až tam přijdeme zase po x letech to znovu kontrolovat. Dále každý svod by měl mít na sobě označení číslo svodu. Jo? Většinou se používá takový plastový prostě návlečky nebo jiným způsobem, ale každý ten svod by měl být označen, tak samozřejmě je zase potřeba to označení tam ponechat při tom měření a samozřejmě do dokumentace, co naměříme, aby jsme prostě přesně napsali, u kterého svodu jsme to naměřili. Takže tolik jako nějaký úvod. A teďka k těm základním případům toho měření. Takže nejjednodušší případ je ten, kdyby to byl nějaký starší objekt, řekněme hromosvod by tam byl udělán podle normy 34-13-90, měl by obvod do 40 metrů, tak takový objekt může mít pouze jeden svod. Tak my samozřejmě, když tam přijdeme a budeme to měřit metodou smyčky, a my, když na tu smyčku nacvakneme buď nad zkušební svodkovnicí nebo pod ní, je to v podstatě jedno, nacvakneme tady ten měřič toho uzemění, který měří metodou smyčky, tak tady není uzavřená, a pokud tady bude zemniš typu A, tak tady není uzavřená žádná smyčka, pokud to nikde nebude propojený a v podstatě naměříme, není to úplně izolovaný samozřejmě, ale takže naměříme tam odpor, který bude prostě mimo rozsah této přístroje, bude to řádově řádově kiloohmy. Což je samozřejmě v pořádku, takže my to tady tím přístrojem nezměříme. Samozřejmě mohli bychom to změřit metodou potenciálního spádu, pokud bychom tam měli místo, měli bychom ten přístroj, bychom schopni tam zakopat ty elektrody ve vzdálenosti 20 až 40 metrů bez vlivu na nějaký ostatní zemíče, tak bychom to mohli měřit, ale pokud to chceme změřit tímto přístrojem, tak si tam musíme nějakým způsobem pomoct a pomůžeme si tak, že vezmeme nějaký propojovací vodič a my si přicvakneme na ten zemnič, který vede nebo na ten přívod tomu hromosvodu, si přivedeme krokodýlek jeden a druhý si připojíme na nejbližší zásuvku. A když na tuto propojku, dáme tento měřič toho uzemnění, tak co měříme? No, měříme imperanci, měříme vlastně odpor té smyčky, nebo imperanci správně, která běží přes tu zásuvku, ta zásuvka je připojená do rozvaděče a rozvaděč je připojen někam přes elektromír rozvaděč, hamírovní skříň na distribuční rozvod, který je zde uzemněn. A my už víme předtím, že to celkový uzemění, všechny ty uzemění, které tady zde jsou, tak dohromady by měly být pod 2 ohmy. Takže pokud my tady naměříme odpor, když tu je podle staré normy, naměříme 14 ohmů, tak je to prostě v pořádku. Ve skutečnosti ten odpor bude asi pravděpodobně trochu menší po tady tu imperanci. Ale máme jistotu, že ten odpor, přechodový zemní odpor, není větší než těch 15 ohmů. Samozřejmě tady může nastat taková situace, že, nebo komplikace, že ten svod může být propojen s tím ochranným vodičem toho rozvaděče někde. Tak třeba, to je takový klasický případ, teďka nechci říkat, jestli je to správně nebo ne, já bych to teda nikdy v životě si neudělal, kdyby jsme tady měli rozvod po střeše, nějaký žeberový vedení a tady by byl nějaký pomocný jímače, jímac pomocný, tady máme konec, střechy a kdyby náhodou tady to bylo propojený, s vložkováním komína a to vložkování komína by bylo kovový, bylo by připojené do kotle, kotel by byl připojený na rozvaděž, tak my bychom v podstatě měřili jakou smyčku. My bychom tady měřili, když to sem dáme do toho, tak vlastně změříme smyčku jenom tady ten svod od toho hromosvodu, toho žeberový vedení, přívod na ten komín, nebo tu vložku toho komína do kotle, do rozvaděče a do té zásuvky. A naměřili bychom nějakou malou hodnotu. Naměřili bychom třeba, zážijte na tom odporu tady toho komínu, a naměřili bychom pár ohmů. No, takže pozor na to, vždycky pokud měříme, tak musíme se ještě zkontrolovat při tom měření, jestli skutečně ten hromosvod je odděn nebo je propojen. No, tady bychom si pomohli jednoduše, tady bychom si pomohli tak, že bychom ten klešťák, když změříme ty různé ty imperance, tak kdybychom ho cvakli na ten přívod do té země a měli bychom jistotu, že už tady dál, už to není kam připojený, tak skutečně zase naměříme celou tu smyčku vůči té sítě a naměřili bychom třeba těch 14 ohmů. To znamená, že tady potom musíme dát pozor, tady se musíme zkontrolovat,
Takže samozřejmě, pokud to měříme tímto způsobem, tak dobrý je vyzkoušet si, nadpaknout si ten měřič na tu propojku, pak si ji nadpaknout sem nahoru a teoreticky bychom tady neměli nic změřit. Pokud jsme tady něco změřili, je to propojený. Teďka nechci o tom diskutovat, jestli je to dobře nebo ne. Myslím, že to moc dobře není, protože bychom si tady zavedli ten bezkový boj akorát do baráku, ale budíš. A pak si to nadspakneme sem dolů. Takže to je jedna možnost. Podle to zjistíme, takže samozřejmě nejlepší je to změřit tady a tady máme tu hodnotu toho přechodového zemního odporu, která je teda samozřejmě navíc o ten odpor toho uzemění, toho uzlu, toho zdroje. A to jsme si říkali, že odpor uzemění uzlu zdroje, to i tady v té normě, by neměl přesáhnout, všechny ty odpory by neměl přesáhnout 2 ohmy. Samozřejmě může ještě nastat jiná situace, a to taková situace, že ten zemnič může být propojen, že ten zemnič může být tady propojen s tím rozvaděčem nějakým způsobem nahoru. Já to tady jenom také naznačím, aby mi to tady potom nevadilo v dalších obrázcích. A potom samozřejmě já už si s tím prostě nepomůžu tady. Jo? Když se to cvaknu sem, tak vlastně zase můžu tady prostě měřit. Když to cvaknu sem nahoru, tady naměřím nic, tady naměřím nějakou hodnotu, ale zase ta hodnota bude hrozně malá, protože když to nacvaknu tady, tak jako budu měřit hodnotu? Budu měřit hodnotu, která je odsaď přes zásuvku do rozvaděče a tou propojkou zpátky sem, takže zase naměřím nějakou malou hodnotu. Takže tady samozřejmě nevíme, co je, ještě tady může být další komplikace, to může být dvě věci, na tom může být propojený v zemi, na tom může být propojený tady nahoře. No pak je nejjednodušší v podstatě vzít ten přístroj a někde na přívodu do toho domu to nacvaknout, znamená, že tady ještě nějaký přívodní kabel, 4x10, nacvakneme, nemusíme ani holit ty žíly, můžeme cvaknout všechny ty žíly najednou a v tom okamžiku máme jistotu, no moc velkou jistotu nemáme, ale nějakou jistotu máme o tom, že ten přechodový zemní odpor té soustavy je takový, má nějakou hodnotu. Jediná nevýhoda této situace by byla ta, proto tam si nějaká prohlídka, kdyby se do toho baráku měli zaveden ještě nějaký jiný zemnič. Jiný zemnič do toho domu může být zavedený například jako příložný vodič vyhledávání třeba vodovodu nebo plynovodu, který by tam byl někde připojený na nějaký uzemnění, nebo by tam bylo nějaký potrubí třeba ze studny a tak dále, nebo kouval nějaká přípojka vodní, plynový jsou většinou v plastu, ale samozřejmě mohl by tam být ještě nějaký další přívod. Na to musíme samozřejmě dát pozor. Takže v okamžiku, pokud máme, když to teda shrnu, pokud máme jeden zemnič, tak změříme to tak, že to propojíme s ochranným vodičem a metodou smyčky změříme celou smyčku proti uzlu té sítě. Znamená, že tady vlastně měříme odpor tady toho celého uzemnění, celého baráku, měříme vůči odporu uzlu toho uzemění. A když to změříme tady, na tom přívodu do toho objektu, a pokud tam nebudou další přívody, tak nám to dá prostě správnou hodnotu. Tak samozřejmě potom je to dobrý, samozřejmě si tady to zkontrolovat, jestli nám to vychází nebo nevychází. Trošičku jiná situace je v okamžiku, když ten objekt má více svodů. Takže já to tady nakreslím, takže kdyby tady ten objekt měl tady víc svodů a tady by měl ještě další svod, řekněme, že by měl 2 svody. Ono ve skutečnosti ty objekty budou mít těch svodů víc, protože podle dnešní normy takový rodinný domy řádově je to po 15 metrech. V dnešní době se staví domy minimálně o půdorysu 100 metrů čtverečních, ještě víc, většinou 130, 150 metrů čtverečních, takový ty maličký domky. A když máte 150 metrů, to je 9x15, to je 135 metrů čtverečních, ale tam už máte obvod nějakých 48 metrů, takže už by tam měly být minimálně 3 svody, většinou tam budou 4, ale já pro jednoduchost vezmu objekt, který bude mít 2 svody. Takže zase na tom svodu by měla být zkušební svodkovnice, měl by být očístovaný, tady dám 2 a tady máme zemnič. Takže v tomto případě zase je několik možností. První možnost je ta, že zase provedeme prohlídku, aby jsme viděli, pokud ten hromosvodná soustava není, ani ten zemnič není s ničím dalším propojený, tak když vydáme ten měřič, naklepneme tady na ten jeden svod a naklepneme na ten druhý svod, tak co my měříme? My měříme v podstatě impedanci nebo odpor tady ty smyčky. Takhle skolem dokola,
Jo. Takže vlastně pokud tady budou zemniče typu A, máme nějaký pásky zakopaný, tak v okamžiku, když my tady naměříme, když tady naměříme třeba 30 ohmů, nebo 20 ohmů tady naměříme, tak my nevíme, že tam samozřejmě ty odpory se sčítají, takže kdybychom tady naměřili dohromady třeba 10, když to bude podle nový normě, naměříme 10 ohmů, tak je to prostě pořádku, že my máme jistotu, že oba dva svody mají vždycky určitě méně jak 10 ohmů, protože dohromady to dá 10 ohmů. Jo, ale to je málo pravděpodobný, že pokud tam bude drátový zeměř zemi, tak aby to mělo prostě 5 ohmů, tak už tam fakt musíme zakopat hodně toho pásku. Tak vlastně my se s tím neporadíme, že když tady naměříme 25 ohmů, tak my teďka nevíme, co jsme naměřili. Ještě tam nastává další situace, že zde můžou být nějaký přechodový odpory na tom hromosvodu, takže pokud tento odpor by běžně za normálních okolností by nepřesáhne půl ohmu, ty všechny spojky dohromady. To je fakt výjimečně, by to bylo více půl ohmu. Ale samozřejmě může tady být závada a pokud by tady na tom vedení byla někde nějaká závada, tak prostě už nevíme, jestli to přechoduje odpor země nebo něčeho dalšího. Takže zase si pomůžeme nějakým pomocným drátem. Tak si tady nacvakneme pomocný drát, kde propojíme si ty svody mezi sebou. Tady bych chtěl upozornit ještě na jednu věc. Když samozřejmě tady mám krátký vodič 4 metrový, ale při tom měření třeba já tady používám v půlku, na té špůlce celkem 40 metrů drátu. A musím dát velký pozor, protože to měří imperanci, že když já to mám namotaný, tak namotaným stavu ta špulka to má odzkoušený, má 10 ohmů. Když to rozmotám, tak to má 0,6 ohmů a když to změřím stejnosměrným proudem, tak to má 0,47 ohmů. Jo, takže samozřejmě při tom měření už musíme dát taky pozor, pokud to budou nějaké větší zánosti, že nám tam zanáší určitou chybu i ten měřící vodič. Hlavně musíme dát pozor, ten vodič nesmíme mít namotaný na špulce, protože když bude namotaný na špulce, tak to tvoří indukčnost a tady to měří střídavým proudem, takže to komplikuje tu situaci, nebo komplikuje. Prostě musíme o tom vědět, že to měří střídavým proudem. No a tady zase můžeme měřit. Takže v okamžiku, když my si cvakneme tady na tu propojku, tak my vlastně, co my měříme tady tím, když propojíme? Měříme vlastně tuto smyčku kolem dokola. A tato smyčka, jak jsem říkal, by neměla přesáhnout řádově půl ohmu. Případně si tam připočítám ještě odpor toho vodiče, třeba další půl ohmu, tak je to vlastně ohm, toto by nemělo mít ohm. Samozřejmě je to ještě propojený tady někde zemi, ale to je v tom zanedbatelný. Dále si cvaknu, ten přístroj si cvaknu sem dolů. A když se cvaknu sem dolů, tak co já měřím? Já měřím vlastně odpor zase toho jednoho uzemění, takže tento odpor, který když cvaknu sem, tady a tady, tak by měl být stejně velký a v podstatě měl by být téměř stejný, jako když tam není ta propojka. Když tam dám tu propojku, tak by to mělo klesnout o trošičku míň. Ale může samozřejmě, takže tady si s ním nepomůžu. Takže jak bych to změřil? No změřil bych to stejně jako minulé, propojil by se to s ochranným vodičem a v tomto okamžiku, pokud ta soustava nebude nikdy propojená ze zemí, tak v tom okamžiku zase stejnou metodou jako předtím si cvaknu sem na ten přívod, radši sem dolů a změřím odpor. A změřím třeba 10 ohmů, když to samý změřím na té druhé straně, změřím 15 ohmů, dohromady mi to dá 25 ohmů a to je stejná hodnota, jako když jsem to tady propojil mezi sebou. Takže mám tam nějakou plus minus, by to mělo vycházet. Ale takhle to většinou není. V současné době, v podstatě, pokud je to aspoň trochu možný, tak v objektu, dokonce se to potom píše v tom stavním zákoně, že přednostně by v tom objektu měl být základový zeměč, a to v objektu by mělo být hlavní ochranný pospojení. Tak já to tam doplním. Tak. A teďka, když se na to podíváte, tak o co se jedná? Jedná se o to, že ty zeměče jsou zemi, nebo tím základovým zeměčem jsou propojeny mezi sebou. Takže co se bude dít? Já, když to přicvaknu sem, tak naměřím hrozně malou hodnotu. Naměřím třeba ohm.
Jo, ten odpor, opravdu ten odpor toho země, tady toho pásku na 10 ohmech jsou to setinky, na 10 metrech jsou to setinky ohmů. Jo, takže opravdu tady, když to takhle nadfaknu, naměřím desetinky ohmů. Takže celá ta soustava je takhle propojená mezi sebou. Navíc tam je ještě hlavní ochranný pospojní, který tam musí být. Znáš, že z toho zemniče ještě další vývod, který vede na tu hopku a ta hopka je připojená s rozvaděčem. Tak a co teď, když chceme změřit ten odpor? Tak samozřejmě tady je několik možností, jak to změřit. Takže tady už si to takhle propojovat. Samozřejmě můžu si to propojit, když si to tady propojím, tak tady automaticky zjistím, že tam je propojka toho zemniče s tím, s tou instalací. Už tady nebudu teda samozřejmě zkoumat, jestli to náhodou někde není propojený dál, to je jiná otázka, ale mě jde, že náš úkol je změřit odpor tou uzemění. Takže jak my to tady změříme? Takže tady vlastně tady to propojku se nepomůžu, takže je několik možností. Jedna z těch možností je ta, že kdyby se mi podařilo nacvaknout ten přístroj tady na ten pásek, který je do té země, tak by to změřil. Ale já samozřejmě nevím, jestli náhodou tady ještě není nějaký další vývod. Takže samozřejmě tady to je určitě dobrý měření. Samozřejmě, když to nejde rozdělat, tak si musím odpojit ostatní pospojení a cvaknout si to na ten přívod od toho domního rozvaděče, takže ta hodnota by měla být stejná, ale musím si potom ty všechny ostatní uzemní odpojit zase připojit. Takže samozřejmě ta hopka by měla být udělaná tak, aby se tam dalo prostě měřit. Nebo je jiná možnost, mnohem jednodušší, že já si tady s tím způsobem, že to tady nacvakám, tady na ty svody a tady, tak si prostě zkontroluju, že to skutečně pospojený mezi sebou, i ten pásek té zemi, nebo v tom betonu je pospojený, znamená, že tady je zemnič typu B, a pak si nacvaknu ten přívod někde na tom přívodu do toho baráku a zjistím odpor celé té soustavy proti zemi. Vidím mi to třeba 8 ohmů. Takže to je možnost. Takže je potřeba si uvědomit vždycky, když se měří tady tím přístrojem, že se měří vždycky smyčka a musí se to dopočítat. Samozřejmě ještě dvě věci bych tam chtěl říct závěrem. A to, že při tom měření ještě dobrý taky kontrolovat, jaký tam tečou proudy. Pokud tam teče nějaký proud, tak je to svědčí o tom, že je to spojený, ale ten proud, vždycky tam nějaký unikající proudy prostě potečou a ty proudy nesmí být příliš velký. Takže je dobrý si to i poznamenat. V podstatě, když máme základový zemnič, tak trvalý proud by neměl přesáhnout asi, aby se nezničil asi 4 ampéry na metr čtvereční toho základu, jo, což je hrozně velká hodnota, to byste museli uzemňovat celou vesnici. Ale samozřejmě je dobrý se tady nacvaknout, že pokud by tady byly nějaký větší proudy, větší jak ampér, jo, nebo prostě, který by se blížil k ampéru, tak už to svědčí o tom, že někde třeba, někde mimo je špatný uzemnění. To je jedna věc. A druhá věc, že ty naměřené hodnoty musí odpovídat nějakým způsobem reálně skutečnostem. Takže pokud máme tady samostatný zemniš, který je zakopaný na zahradě a někdo vám řekne podle projektu, že to je zakopaný, že nějaké a dílka, takže třeba to si můžeme spočítat, když máme zemniš typu A, řekněme, kdyby ten zemniš typu A byl zakopaný, měl by dílku L se rovná 16 metrů, jo, tak to už je dost dlouhý ve výkopu, a ještě, aby se to prostě zlepšit, ty přechodové zemní odpory, tak se tam občas zatloukají tyče v určitých zánostech, takže bychom tam zatloukli třeba 3 tyče, které mají 1,2 metru dílky L, tak při mírném odporu půdy, jako běžná půda někde u rodinného domu, kde je pokrytá trávou, trošičku se tam zalívá a tak dále, 200 ohmometrů můžeme předpokládat, tak ten odpor vychází 14,7 desetin ohmů. Jo, takže vidíte, že je co dělat, aby jsme vůbec ten odpor dosáhli, ten, který tam má být. Takže toho pásku tam musí být víc. Mnohem lepší je použít základový zemnič. Když použijeme základový zemnič, znamená, že to bude zemnič, který bude po obvodu toho domu, tak řekněme, když budeme mít takový nějaký základový zemnič, řekněme, že ten dům, bude to nějaký menší dům, bude mít obvod třeba 50 metrů, to je v té zastavené ploše od 100 do 150 metrů čtvereční, jako menší rodinný dům. Při mírném odporu ρ se rovná 200 ohm na metr, vychází přechodový zemní odpor RE, vychází přibližně 2,1 krát 200 lomeno 50 a vyjde to asi přibližně 8 ohmů.
8 ohmů. Takže celý ten odpor té soustavy řádově v jednotkách ohmů. Kdyby nám ten odpor vyšel hodně malý, po těch, řekněme, 8 ohmů, 5 ohmů, tak už se potom musíme pídit, jestli je to skutečně možný, nebo jestli tam náhodou někde není nějaká propojka. Tak tolik to měření hromosvodu nebo uzemění hromosvodu pomocí metody smyčky. Zeměř by se dal ještě změřit metodou impedance smyčky, uči uzlu sítě, ale to si řekneme, až budeme probírat měření impedance vypínací smyčky. Ta se dá na to taky samozřejmě použít. Děkuji za pozornost.